Dobrý den, vítáme vás u naší nové nabídky pronájmu bytu ve velikosti 4+1 v Brně Líšní na ulici Strnadova. Zde máme hlavní vstup, prostornou předsíň, ze které se samostatně vstupuje do každé místnosti s výjimkou jedné. Pojďme hned do té první. Tato místnost je nejmenší, má 8 metrů čtverečních. Druhá v pořadí má 15 metrů čtverečních. A jsme zpátky v předsíni. Jdeme do obývacího pokoje, který je prostorný, ten má více než 22 metrů čtverečních. Je tady nová prosklená lodžie, velmi pěkná, posazením. A ještě poslední pokoj, pořadí 4, s vestavěnou skříní 60 cm hlubokou, který má také 15 metrů čtverečních. Jdeme zpět do předsíně. Máme zde samostatný vstup do koupelny s vanou. Pračka je zde, ta tady zůstává, ještě se skřínkou. A toaleta s umyvadlem, velmi pěkné. A kuchyň, samostatná plynový sporák s elektrickou a pěčící troubou, je tady taktéž míčka nádobí, stolek, jídelní, mikrovlnná trouba, protilinka, takže kuchyňská linka je velice prostorná, vejde tam do toho určitě hodně nádobí, podle toho, kolik vaříme. Tak mě moc těšilo a budu se těšit radši do ty prohlídky. Tkáč Josef, Funny Reality.